Prodej náhradních autodílů, autopříslušenství a doplňků, autoservis, pneuservis, autobaterie, prodej mobilních telefonů a montáže handsfree sat a GPS. Prodej a záruční servis motocyklu Yuki a rovněž prodej čtyřkolek a minimotorek. Prodej spotřební elektroniky, set-top boxů a DVD. Výroba klíčů a autoklíčů včetně čipování, kopírování, tisk, laminování, vazba a termovazba. To vše a mnohem více nabízí Autosport Kraupner Roudnice nad Labem. www.tomaskraupner.cz. Druholigoví hokejisté HC Roudnice přišli o domácí neporazitelnost. V duelu 9. kola skupiny Západ podlehli vedoucímu Klášterci 3-7. Favorizovaní hosté se dostali do vedení v 9. minutě, kdy potrestal chybu obrany Kalinovič. Klášterec pak přečkal oslabení a zvýšil svůj náskok v 16. minutě Bečvářem, kterému nabíjel Jáchym. Ve 26. minutě přidal třetí branku hostujícího týmu Karlec. 5 minut před koncem druhé 20-minutovky vykřesal Kotrba domácím jiskřičku naděje. Ta se mohla rozhořet ve více než minutové dvojnásobné přesilovce, ale roudničtí nedokázali vážněji ohrozit Kašáka. Kontaktní gól nepřišel. Ve 38. minutě vložil hokejku do střílené přihrávky Řepíka Kalinovič. Hosté v poslední třetině navýšili vedení už na 1-7. Domácí pak brankami Chamráda a Příhody necelé 4 minuty před koncem snížili na 4-brankový rozdíl, na což hosté reagovali a vybrali si time, který za v podstatě rozhodnutého stavu jen několik málo minut před koncem překvapil. Hráči samozřejmě zase byli uspokojení už tím výsledkem a protože hrajeme další utkání v sobotu, a vzhledem k tomu, aby ten mančaft se nějakým způsobem nerozložil, aby se začali hádat, proto jsem si vzal time, aby ty hráči se uklidnil, aby začali hrát zase tu svou hru, která nám přinášela úspěchy vlastně od začátku toho utkání. Tak vlastně dnešní zápas, naši hráči nastoupili s takovým větším respektem a bylo to vidět hnedka od začátku, že prostě soupeři se báli, nebyli tak aktivní jako v těch minulých zápasech a pak rozhodovala hlavně druhá třetina, kde jsme nevyužili přesilovku 5-3. To bylo vlastně na stavu 1-3 a měli jsme šanci ještě ho zdramatizovat, to se nepovedlo, pak jsme dostali čtvrtýho góla hloupýho a pak už to byla taková křeč, spíš ten zbytek zápasu. Dneska na lavice chyběl trenér Tomáš Hamara, proč? Tomáš Hamara odstoupil v minulém týdnu z osobních důvodů z funkce, takže tým nadále povede Petr Bílek a v příštím týdnu oznámí nového asistenta. Obsáhlý katalog firem na Litoměřicku, litomerickéfirmy.cz. Registrujte se již od 1200 Kč ročně a využijte poptávkového systému s propojením na nejčtenější zpravodajský server v regionu. Tvorba webových stránek za nízké ceny. www.litomerickéfirmy.cz.